Minuta s encyklopedií. Vlajky. Státní vlajky mají své předchůdce ve vojenských znameních, která vojevůdci vstyčovali na bojištích v dobách, kdy ještě neexistovaly uniformy. Příslušníci jejich armád tak měli přehled o tom, kde se nachází jejich velitelé, a nepřátelé zase věděli, která místa jsou pod kontrolou jiných jednotek. Již v antice byla takovým znamením nejčastěji látka s emblémem připevněná na konec žerdi. Římské legie používaly tyto zástavy daleko raději než těžké bronzové emblémy. Ve středověku si rytíři připevňovali na konec kopií buď úzké trojcípé praporce nebo větší korouhve z erby. Časem se začaly nosit znaky připevněné na oděvech a později uniformy. Látkové emblémy, kterým se v 15. století začalo říkat vlajky, pak sloužily hlavně k rozlišení jednotek pozemních armád. Se vznikem národních států dostaly původně vojenské vlajky hlubší význam, když se staly státními symboly spolu se znakem a hymnou. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.